vás vítám na dnešní malé demonstraci, kterou jsme svolali velmi narychlo, protože nikdo z nás nevěděl, že tady zase bude projíždět úžasná americká armáda, jako už po několikáté. Bylo to utajeno dokonce i před poslaneckou sněmovnou, protože tento týden poslanecká sněmovna nezasedá a myslím si, že to je jediný orgán, který by tomu průjezdu mohl zabránit, kdyby si to dokázal odhlasovat. Takže proto je nás tady tak málo, proto jsou tady trošku i zmatky, ale nevadí, jsme tady proto, že nesouhlasíme s tím, co se tady děje, nesouhlasíme s tím, co dělá NATO, nesouhlasíme s tím, že nám tady projíždí, kdo chce, kdy chce a jak chce. Nevíme, co vozejí, nevíme, kam to vozejí. Vím, že budou mít několik přestávek na té cestě a to jsou přestávky například ve Staré Boleslavi, kde je logistický sklad, tak oni tam určitě nepojedou s prázdnou. Nelíbí se nám, že z nás tady dělají takové nebezpečné centrum, které se brzy stane vítaným cílem, pokud dojde k nějakému konfliktu. Myslím si, že naše vláda, naši představitelé a zejména pan ministr války by se měli zabývat tím, aby to napětí tady nebylo a ne ho pořád roštovat. Já teď předám slovo Honzovi Koralovi, který pro vás bude mít malé překvapení. Takže je zde asi 30 lidí. Tak děkuji za slovo. A teď vám tady něco ukážu a něco předám. Tak. My jsme zkrátka dospěli k tomu, že jsme vydali na ministra Stropnického takovýhle zatýkáč. Protože si myslíme, že už toho provedl příliš mnoho, co by stálo za trest. Nejenom za řeč. Už bylo namluveno hodně. Mám jich tady víc, tak jestli chcete, já vám jich tady pár rozdám. Pro začátek. Tak kolegyně, ještě děkuju. Ještě se dám takhle do ruky. No a protože je to hodně, tak si to samozřejmě nepamatuji, tak jsem si to jako obvykle napsal. A vydá. Další posily dorazily, děkujem. Ve skutečnosti jsme ani nečekali, že nás tady bude konec tolik. Jako, opravdu děkujeme. Můžete poděkovat i sobě. A pokud tedy chcete mít trochu jasněji, nebo nejspíš už máte dost jasno, ale je zkrátka na místě si říct, proč jsme ten zatykač vydali. Tak tedy vážení spoluobčané. No, co prosím ještě? Jestli by se sem nedal vojáky, aby ho zavolali. Těžko říct. Asi ne. Pustíme se do toho. Tak tedy vážení spoluobčané. Jak vidíte, už nám došla trpělivost a nezbylo nám nic jiného, než vydat na našeho současného ministra obrany Martina Stropnického zatykač. Myslíme si, že jeho jednání již ohrožuje Českou republiku natolik, že je třeba udělat vše proto, aby již dále nevykonával svou funkci a nejen to, aby byl za to i případně potrestán. Protože si neděláme žádné iluze o funkčnosti českých státních zastupitelství, policie a soudů, bez jejich tiché podpory by nebylo možné, aby se do čela našeho státu dostali zločinci, nelámeme si hlavu s tím, za jaké paragrafy bude souzen. Pro nás je podstatné, že páchá zlo podle zákonů všeobecně lidských. A z čeho jej tady obvinujeme? Za prvé, umožnil vstup a pobyt cizích vojsk na území České republiky.
aktuální průjezd kolony 125 vozidel americké armády, který proběhne o nadcházejícím víkendu, je čtvrtým za poslední roky. Nehledě na to, že se jedná o přípravu na útočnou válku, tak se jedná i o psychologickou operaci, kde je naše obyvatelstvo vychováváno k tomu, aby si zvyklo na přítomnost cizích armád a na to, že jsme zapojeni do válečného štvaní. Vzhledem k tomu, že armádní vozidla mohou buď jet mimo naše území, nebo mohou být přepravována po železnici, nelze si jejich kolonu na našich silnicích a v našich městech vysvětlit jinak. Z logiky věci vyplývá, že účelem jejich pohybu přes naše území může být i doprava munice či jiného vojenského vybavení do vojenských skladů na našem území. Odmítáme nezačně pozorovat, jak se naše území stává součástí příprav na válku. Za druhé, odkopává demokratickou kontrolu činnosti armády České republiky. Jak jinak nazvat snahu ministra Stropnického a dalších poslanců Černochové, Kádnera, Ženíška, Kabala a Hamáčka o změnu článku 43 Ústavy České republiky o armádě, kdy chtějí tito poslanci ještě více pravomocí nad armádou přesunout z poslanecké sněmovny na vládu, aby mohl poslušný sluha Stropnický ještě lépe sloužit pánům ve Washingtonu a posílat zbytky naší armády bez omezení kdykoliv a kamkoliv si tamnější váleční štváči zamanou. Za třetí, předal část armády České republiky pod cizí velení. Jak jinak, než vlasti zradou lze nazvat dohodu s německým ministerstvem obrany o začlenění části naší armády pod velení německého Bundeswehru, kterou svévolně, bez souhlasu vlády či parlamentu, o občanech ani nemluvě, podepsal ministr Stropnický v únoru letošního roku. Je to jen další důkaz o záměrném a cíleném rozkladu naší suverenity a obrany schopnosti. Za čtvrté, soustavně lže o povaze bezpečnostních hrozeb pro Českou republiku a zastrašuje veřejnost lživou propagandou. Jsme v informační válce. Každé válce novodobých dějin předchází propagandistická kampaň, kde je třeba vytvořit obraz nepřítele v hlavách lidí, kteří mají umírat pro cizí zájmy. A ministr Stropnický je v této informační válce na předních liniích. Všechny státy Aliance Severoatlantické smlouvy vedou minimálně za celou dobu našeho členství v NATO lživou agresivní válečnickou kampaň proti tomu, koho chtějí zrovna napadnout. Srbsko, Irák, Libie, Sýrie a nyní Rusko jsou vydávány za říše zla a sami sebe vydávají za ochránce míru. My však nejsme hloupí ani neinformovaní. U všech novodobých válečných konfliktů bylo bezpočtukrát dokázáno, že byly vyvolány pod falešnými záminkami a jen pro zájmy agresorů ze zemí NATO. Argumentů a důkazů, že o zmíněných hrozbách všechny západní vlády a mainstreamová média koordinovaně, vědomě a soustavně lžou, máme, kolik kdo bude chtít. Jak odpovědní politici, tak novináři vždy zbabile utíkají, pokud je chceme konfrontovat s fakty a usvědčit je ze lži. A vědí proč. Vědí, že jsme vyzbrojeni pro ně tou nejnebezpečnější zbraní, a totiž pravdou. Ministr Stropnický si bohužel stále plete svou politickou funkci s hrou v televizním studiu a myslí si, že jeho prací je pouze přehrávat roli, kterou mu píšou ve Washingtonu a předvádět občanům své pochybné herecké schopnosti. To se však těžce plete. Potom. My jim to dáme. Obrovské hromady mrtvol, které má NATO na svědomí a které se země chystá ještě značně zvětšit, jsou skutečné a prolitá krev není filmová barva z natáčení kriminálního seriálu. Za páté, spolupracuje s válečnými zločinci. Všechny válečné agrese, kterých je NATO protagonistou, byly a jsou ve smyslu mezinárodního práva i ve smyslu všeobecných zákonů lidského života válečnými zločiny. Zbytečné, nesmyslné, záměrně vyprovokované války Severoatlantické aliance stály život stovky tisíc a možná miliony lidí a milionům lidí připravili nepředstavitelné utrpení.
o obrovské množství zničeného území, majetku a nesmyslně promrhaných penězích za válčení ani nemluvě. Miliony lidí vyhnali tyto války ze svých domovů. Tyto zločiny nikdo ze zemí NATO nevyšetřuje a nesoudí. Nikdo dosud nezatkl a neuvěznil jejich pachatele z řad politiků, velitelů armád, ředitelů zbrojních korporací, válečně štvavých mediálních protagonistů či příslušníků tajných služeb najímajících teroristy na špinovou práci. Tyto zločiny však spáchány byly. Jejich oběti zatím nikdo neodškodnil a škodu nikdo nenahradil a odpovědnost za tuto nápravu, za nápravu tohoto zla na nás zatím stále leží. Jako občané, kteří platí, i když nedobrovolně, daně, jsme spolu zodpovědní za to, jakých zločinů se Česká republika, jakožto člen zločinecké organizace NATO, dopustila a případně dopustí. My, kteří proti těmto zločinům protestujeme, se tím snažíme napravit svůj podíl viny. Ale co vy, voliči hnutí ANO? A co především vy, pánové Sobotko a Babiši? Vy jste hned ti další, kdo je zodpovědný za to, že na tak důležitém místě, jako je ministr obrany, je prolhaný válečný štváč. Ani nečekáme, že budete o to předstírat nějaký zájem. Víme, že jste jedna parta lutrů na žíleslém oboru. Nemáme o vás žádné iluze, ani v nejmenším. Za šesté. Zavléká Českou republiku do přípravy na světovou válku. Současný přesun americké armády přes naše území je součástí hromadění armád zemí NATO v Pobaltí u hranic s Ruskem. Poslední tři roky od doby, kdy bylo území východní Ukrajiny na pokyn a za podpory Washingtonu napadeno ukrajinskou armádou a bandami zpytomělých žoldáků, což donutilo Rusko podniknout kroky v zájmu ochrany životů obyvatel Krymu a Donbasu, neslyšíme z médií nic jiného, než jaký je Rusko agresor. Obraz Ruska jako nepřítele je soustavně vytvářen za koordinované spolupráce médií, politiků a představitelů ozbrojených sil. I když jsou záminky chabé, tak ke zbrojení a přepravě vojáků a výzbroje a budování vojenských základen to stačí. Myslíme si, že i v řadách NATO je zatím naštěstí ještě dost rozumných lidí k tomu, aby chápali, že rozpoutání ostrého konfliktu s Ruskem může být pro život na planetě Zemi devastující. Jenže debilizace obyvatelstva mnoha způsoby neustále pokračuje a příprava fyzického i lidského materiálu v podobě zbrojení, nácviků, útoku a přepravy armád a vojenské techniky stále pokračuje. Hmotné i informační přípravy pro vznik světové války jedou na plné obrátky a mají zrychlující tendenci. Ministr Stropnický tomu ze všech sil pomáhá. Co ho k tomu vede, je pro nás, obyčejné lidi, nepochopitelné. Touha po penězích, vlivu, moci, kariéře, zapsání se do dějin, nebo touha po splnění úkolů zadané nějakou zednářskou lóží, nebo spíše lóží Pnej Pryt, aby mohl postoupit na další žebříček v hierarchii, to nevíme. Ministr Stropnický však dostal nejen od nás už více než dost upozornění na to, jakých zločinů se dopouští, a ví tedy velmi dobře, co dělá. Ministře Stropnický, stále více lidí v této zemi ví, co si za lotra a jak této zemi škodíš. Spravedlivý trest za tvé zlé skutky tě nemine, ať už to bude následkem znovu zrozené spravedlnosti světské, anebo působením kol osudu. Náš rozsudek zní vinen. No, nevím, pokusil jsem se shrnout všechno podstatné. Nevím, jestli máte ještě někdo k tomu, co říci. Myslím, že toho víme všichni dost. Správné upozornění. Jistě víte, že dnes v 8 hodin bude před srbskou ambasádou, je to ulice Uhradec?
Mostecká, pardon, ulice Mostecká, hnedka u Malostranského náměstí Karlova mostu. Tak tam bude od 8 hodin pětní akt související se zahájením bombardování Jugoslávie, což se dělo 24. března 1999, což je jeden z těch válečných zločinů Severoatlantické aliance, za které doposud nebyl nikdo odsouzen. A určitě se tam s mnohými z nás potkáte. No, máte někdo v hlavě ještě nějakou připomínku k tomu tématu, proč tady dnes jsme? Ano, tak kolega. Dobrý den, Valentin Popazil. Jsem z Unie otců. Nás tady shromažďuje v podstatě normální věc. Chceme v klidu žít, chceme v klidu vychovávat své děti. Nechceme se nechat poštvat proti komukoliv. Souhlasím se vším, co tady bylo řečeno. Mluvím tedy za naše děti, za nás, za rodiče. Prostě před ministerstvem vláda dělá spoustu věcí zbytečných, nesmyslných nebo škodlivých a nedělá to, co by dělat měla, abychom mohli opravdu v klidu žít, pracovat, milovat, vychovávat své děti. Takže prosíme, žádáme, apelujeme o zásadní změnu. Nechceme se nechat poštvat proti válce. Připomínáme ty nejzákladnější hodnoty a ne toho, čeho jsme svědkem vlády, nějaké mediokracie a peněz. Když chceme, aby lidé měli nějaký názor, tak do toho nacpeme pár milionů nebo desítek milionů peněz. Jestli ještě ten správný názor nemají, kdo je nepřítel, tak tam dáme ještě dalších pár desítek milionů korun. Nebo dolaru, nebo euro. Prostě jsou tady jiné hodnoty, věčné, a vraťme se k ním a chceme znovu, říkám, vychovávat v klidu své děti, žít v míru. Nepřítelem není Rusko v první řadě. A odmítáme tyto nesmyslné manévry, toto zastrašování. A jenom bych se opakoval, protože všechno bylo dobře řečeno. Tato akce byla svolána na poslední chvíli a to je právě taky to, co nás stresuje. My chceme v klidu žít a ne pořád, že jednou Evropská unie, pak naše vláda, pak na to vydá nějaký něco, my na to musíme reagovat. Pořád chceme žít v klidu a v míru. Děkuju. Tak díky za příhodná slova. Nevím tedy, jako cítíme, že téma není dořešeno, že bychom tu ještě chtěli být, že bychom chtěli něco udělat, jenomže bohužel tamhle pánové, převážně pánové a dámy v uniformách si pořád myslí, že jaksi nechat si velet od zločinců je prostě něco správného. A ono to tak prostě není. Tak aspoň vy nad tím přemýšlejte. Fajn. Takže zřejmě to je pro dnešek konec. Děkujeme za vaši účast na této krátké akci a sledujte web Nezákladnám a podobné nezávislé weby, abyste věděli, co se bude dít dál, co my budeme dělat dál. Důležitá připomínka, ten konvoj tady bude projíždět o víkendu, jede od Rozvadova, pokud vím, pravděpodobně přes Prahu do Staré Boleslavy, kde budou nocovat.
a pak jedou směrem na Náchod. Takže pro všechny, kdo budou mít příležitost ten konvoj vidět, a obzvláště u té Staré Boleslavy, tak to sledujte, choďte, dokumentujte, pošlete to nejlépe na e-mailovou adresu Hnutí Nezákladnám, aby jsme věděli, co se v této naší zemi děje. Když už to nemůžeme kontrolovat, když už to nemůžeme řídit, když už náš politický systém neumožňuje vyhodit darebáky, kteří se dostali do vlády, když už naše zákony, soudy a policie neumožňují takové darebáky zavřít do vězení, tak aspoň sledujme, aspoň buďme informovaní o tom, co ta naše armáda, o něco ty cizí armády u nás dělají. Ví se o nějakém oficiálním protestu, který by měl být v souvislosti s tím, že přímo proti koloně bude někdo protestovat? Ne. Ani jsme nic neviděli nikde. Zatím ten jediný protest je náš. Je to i o tom, že, jak jsem říkal, tak lidé si na to zvykají. Už je to čtvrtý průjezd. Při tom prvním to byl pokus, bylo dost různých protestů. Mnozí jsme na nich byli, sami si je pamatujeme. Teď už si lidé zvykají. My se na to nezvykneme nikdy. Tak fajn. To je pro dnešek všechno. Děkujeme za vaši účast a podporu. Protest proti průjezdu a spolupráci americké armády územím České republiky. Je zde asi 30 lidí, přestože to bylo velmi narychlo zorganizováno.